Děkuji moc a dále prosím paní Marvanovou, aby vlastně představila strategii magistrátu pro rozvoj bydlení. Děkuji. Dobrý den, dámy a pánové. Možná na úvod takovou osobnější poznámku, že se o krizi bydlení hovoří až teď, ale to opravdu není pravda. Já jsem se začala problematikou bydlení zabývat, protože jsem v 80. letech v Praze prostě neměla byt a vůbec nebyla žádná možnost, jak byt získat. Dokonce jsem šla pracovat na podnik bytového hospodářství a říkala jsem si, tak buď tam si ženu byt, nebo díky tomu si ženu byt, anebo se aspoň dozvím, jak je vůbec možné tady v Praze sehnat byt. Tak chci jenom říct, že to znám úplně na vlastní kůži bydlení, na černo, po podnájmech, naprosto nevyhovujících podmínkách, takže jenom chci říct, že ten problém v Praze, on se vlastně neustále tak jaksi ve vlnách vrací, ale je takový vlastně asi ještě dávno předtím, než jsme se všichni narodili, tady ten problém byl a ten problém bude, pokud se nebude aktivně řešit, pokud se to ponechá jenom v samovývoji, tak rozhodně ten problém se sám nevyřeší. Proto strategie magistrátu byla jsem vyzvána, abych popsala, co všechno se snažíme dělat pro to, aby se krize bydlení v Praze zmírnila, tak to bych to nazvala, aby to bydlení bylo dostupnější, aby lidé, kteří už v Praze žijí, nebo děti, které se tady narodili, vyrostou, chtějí založit rodiny, tak aby vůbec si tady ten byt mohli pořídit. A protože ten problém je hluboký, tak víme, že se nemůže řešit jenom jediným opatřením. A proto těch kroků je celá řada. A se mnou to má na starosti kolega Adam Zábranský, který má na starosti Městský bytový fond, radní. Dále pan Hlaváček, to je náměstek, který má na starosti územní rozvoj, vlastně všechno, co souvisí s tím územním a stavebním řízením a rozvojem města. Já mám na starosti podporu bydlení, to znamená nějaké formy podpory dostupnějšího bydlení, tak to vnímám tu svoji roli a hned se dostanu k tomu, co konkrétně já připravuji. A paní radní Milena Jonová má na starosti sociální oblast, to znamená i oblast sociálního bydlení. Jak ten problém řešit? Já možná začnu tím, že záleží na tom, o jakém segmentu lidí, obyvatel Prahy hovoříme. Já to rozděluji na tři skupiny. Jsou lidé, kteří jsou dostatečně bohatí a kteří trpí jenom tím, že těch bytů je na trhu málo. A proto říkáme, no mělo by se více stavět a na trh by se mělo dostávat více bytů. Ale nedělejme si iluze, že by jenom tím, že se bude více stavět, třeba v těch brownfieldech, prostě v lokalitách, které jsou opuštěné a kde teda ten prostor pro tu výstavbu v Praze je, takže by se tím razantně mohly snížit ty ceny. Tomu myslím, že nevěří nikdo. Možná, když se bude více stavět, že neporostou ty ceny tak rychle, jak teď vyrostly za několik málo let. Za, myslím, asi takových 5 let vyrostly ty ceny asi o 50%. To znamená, že to tempo nárůstu je obrovské. Čili když se bude více stavět, tak by se mohlo zmírnit ten nárůst těch cen. Ovšem, pokud ty ceny budou 100 000 za metr a více u nové výstavby, tak když se podíváme na průměrné příjmy, tak to je prostě vyloučeno, aby běžní Pražanci takovéto bydlení mohl pořídit. To znamená, toto opatření jenom pro ty vlastně nejbohatší, to by stačilo, ale Pak jsou tady ti, můžeme debatovat o tom, kolik procent lidí to je, ale může to být až 20% lidí, kteří vzhledem ke svým příjmům si na tom trhu i u toho bydlení, které už je postavené, to znamená, není to ta nová výstavba, to bydlení nemohou dovolit. A tam já tvrdím, že je nezastupitelná role obce, a Praha nebo jednotlivé městské části, protože ono to nebylo koordinované, tak udělali tu chybu, že v rámci privatizace nestanovili procento, nepodkročitelné procento bytů městských volných, které si Praha nebo jednotlivé městské části musí nechat, aby byly k dispozici pro ty, kteří na to bydlení tržní nedosáhnou. To je z mého pohledu jedna z funkcí obce, že musí být obec nejen ten, kdo třeba vyplácí sociální dávky nebo
řeší otázky sociálně právní ochrany dětí nebo řadu dalších věcí, ale také řeší bydlení pro ty, kteří na trhu neuspějí. A mezi těmi dvěma skupinami, to znamená těmi nejbohatšími a těmi, co mají nízké příjmy, kterým by mělo pomáhat město tím, že bude mít disponibilní obecní fond, tak pak je střední vrstva, která je vlastně nejpočetnější a ta, řekla bych, že je zasažena vůbec nejvíc, protože i podle pravidel, která my chystáme, respektive teď jsme schválili aktualizaci pravidel přidělování bytu, tak ta střední vrstva, bohužel, ale podle těch pravidel, když se na ně podíváte, tak podle nich nemáte šanci na přidělení obecního bytu. Ale zároveň ta střední vrstva vzhledem ke svým příjmům nemá šanci zaplatit ten byt třeba v té nové výstavbě. A proto připravujeme projekty, jak pomoci i té střední vrstvě, a zároveň prostřednictvím těch projektů by i město mohlo získat nějaký bytový fond. Konkrétně já jsem teď připravila projekt a teď je ve fázi projednávání v rámci orgánů zastupitelstva a dostaneli podporu ten projekt, tak potom by se mohly vyhlásit konkrétní projekty. Chceme na vytipovaných pozemcích, které vlastní Praha, umožnit výstavbu různých typů společenství, jednak bytovým družstvům. Pozemky by zůstaly ve vlastnictví města a podle vysoutěžených podmínek by na těchto pozemcích byl postaven dům nebo domy ve vlastnictví bytového družstva a členy družstva by se mohli stát lidé, kteří by splňovali určité parametry. Máme na mysli třeba mladé rodiny, nebo seniory, nebo prostě lidi, kteří běžně na tom trhu neuspějí. Tím, že ta bytová družstva dostanou do nájmu pozemek, nechceme, aby se Praha zbavovala pozemku, tak už tím dojde ke zlevnění té výstavby, protože ten pozemek tvoří asi 20% ceny. A zároveň chceme, aby tam bylo regulované to nájemné, které ti členové družstva platí. A tím ale zároveň splácí ten úvěr, který by si družstvo vzalo na tu výstavbu. Plánujeme, že by v takovémto projektu i Praha mohla získat asi 30% bytů do své dispozice, tak aby měla byty pro lidi, které potřebuje ubytovat. Plánujeme také poskytnutí pozemků, určitých typů pozemků, společenstvím typu Baumgruppe nebo jiná obdobná společenství. Jde o to, aby Praha touto formou podporovala to neziskové bydlení, tedy to pořízení bydlení pro vlastní potřebu, kdy ta společenství nemusí vlastně vytvářet zisk. A zase tady dochází k té určité finanční úlevě. Pokud jde o ten dlouhodobý rámec, tak Praha nemá od roku 2004 bytovou koncepci. A je to dost smutné, vlastně svým způsobem tak improvizovala maximálně, co řešila. To nebylo úplně špatné opatření, že peníze z privatizace bytového fondu aspoň dávala do Fondu rozvoje dostupného bydlení. Ten vznikl v minulém volebním období. Ale to bylo vlastně jediné opatření a dokonce se ani nestavili za tyto peníze obecní byty. My chceme, aby se za ně některé obecní byty postavily, ale aby za ně byly i zrekonstruovány obecní byty, aby se uvolnily i byty, které jsou dneska prázdné. Je spousta nejen prázdných soukromých bytů, ale i bytů v majetku města. Chceme zmapovat, jak to vlastně s tím z hlediska statistiky ve vztahu k bytům v Praze je a jak z hlediska jejich počtu, které jsou prázdné, v jakém jsou vlastnictví a tak dále. A chceme vytvořit koncepci bytové politiky na základě těchto analytických údajů, ale to do konce letošního roku bychom rádi, aby byla schválena koncepce bytové politiky Prahy do roku 2040. V té koncepci by měly být zmíněny i pozitivní zkušenosti ze zahraničí, plus možné nástroje, jak by Praha dlouhodobě mohla
zlepšovat situaci na trhu bydlení a já se domnívám, že Praha musí zvýšit množství obecního bytového fondu, ale to nám vyplyne z té statistiky, abychom zjistili, k jakému úbytku toho nezbytně vlastněného bytového fondu došlo a o kolik bytů ročně musí Praha navýšit svůj bytový fond, aby vůbec mohla plnit svou funkci. Závěrem bych chtěla říct, že tady je velká role i parlamentu vlády, protože chybí tady některé zákony. Chybí rozhodně ten zákon o sociálním bydlení, který já vnímám jako zákon, který by definoval právě roli obcí na poskytování sociálního bydlení, ale zároveň by nějak řešil i tu finanční stránku, že teda ty obce dostanou na to příslušné prostředky. A pak je tady regulace Airbnb a tam čekáme na projednávání zákona, teď se to zrovna k tomu schyluje v parlamentu, zákon o místních poplacích a v souvislosti s tím je celá řada návrhů, jak regulovat Airbnb. My bychom nejvíc asi přivítali regulaci v té podobě, že Praha dostane možnost vydat nějakou vyhlášku, kterou by aspoň v centru města tu situaci mohla regulovat, protože opravdu asi až pětina, až čtvrtina bytů v centru už dneska je poskytována jenom přes Airbnb a obdobné platformy, neslouží vlastně trvalému ubytování a ono to ohrožuje to bydlení i těch ostatních nájemníků a vlastníků, protože v takových domech, které už slouží vesměs jenom jako hotel nebo jako penzion, se velmi těžko pak to bydlení udrží a pak dochází k těm negativním jevům jako vylidňování centra a samozřejmě tlaku na zvýšení výtěžku z těch bytů a domů v centru města. Takže tolik shrnutí, na čem všem pracujeme. Děkuju moc. Určitě teda na určité věci se ještě budeme potom doptávat a taky se ještě budeme mluvit o té celostátní politice, takže ještě na to dojde. A já teď poprosím teda Václava Orcigra, aby nám řekl... Jestli pro ty, kteří na to bydlení tržní nedosáhnou.